Vítejte u další epizody psychologického podcastu. Tento díl byl natočen na Karlínském dni pro duševním zdraví. Eva tady bude mít magistru Adélu Klingelovou z Ligy otevřených mužů a budou se bavit o vzteku mužů. Takže já si půjdu sednout mezi vás a budu poslouchat, abych se taky naučil pracovat se svým vztekem. Tak, teď to předám už Evě, předám jí slovo díky. A ona si sem pozve Adélu. Tak jo, tak pojďte za mnou. Dobrý den, já vás tady vítám. Vy jste přišla z Ligy otevřených mužů. Jste terapeutka a vedoucí programu zvládání vzteku a dneska si budeme povídat o vzteku u mužů. Ještě na začátek se zeptám, když hosté přicházejí na dnešní den, tak vy máte vlastně úplně první stánek a máte tam napsaný laskavě se uklidněte. Co se tím chce říct? Hezké odpoledne vám všem. Přesně tak Liga otevřených mužů má stánek teda úplně první a vždycky, když sem nějaký účastník přijde, tak ho uvítá transparent laskavě se uklidni. A je to vlastně takový slogan k naší kampani, která vlastně teďka běží a cílem kampaně je vlastně poukázat na téma násilí, poukázat na formy násilí, které se vyskytují ve společnosti a vlastně více přimět mluvit o násilí, pojmenovávat to, co se děje ve vztazích, že je násilí a že se s tím dá pracovat, protože já jsem terapeutka programu zvládání vzteku a je to vlastně takový terapeutický program pro muže, kteří neumí pracovat se svým vztekem a kteří se vlastně v důsledku svého vzteku někdy anebo možná už nějakou delší dobu třeba dopouští násilného chování. Říkáte, neumí pracovat se svým vztekem. Co si pod tím představit? Já bych možná začala tím, že, a už to tady dneska bylo řečeno, že vlastně vztek je emoce, je to něco, co každý z nás prožíváme, co ke svému životu potřebujeme. Vztek, tak jak říkala Terka, tak to taky není špatná emoce, je někdy nepříjemná, ale díky za to, že ji máme, protože vlastně vztek nám taky říká, když ho prožíváme, tak nám říká, braň se, jsi v nebezpečí, jsi v nějakém ohrožení. A každý z nás máme nějaké způsoby, jak svůj vztek dáváme najevo. A vlastně v momentě, kdy já už začnu svůj vztek dávat najevo, takže někomu začnu ubližovat, někoho třeba ponížím nebo ho raním tím, že na něho začnu křičet, začnu být sprostá, nebo začnu bouchat do věcí nebo do toho člověka, tak v tu chvíli vlastně už neumím úplně pracovat se svým vztekem, začínám se dopouštět něčeho, čemu my říkáme násilné chování a tam už je to potom, tam už to není dobrý vlastně. Já nechci asi úplně, nebo já určitě nechci ubližovat svým blízkým. V čem je vztek u mužů specifický? Já myslím, že vztek u mužů možná není úplně jako specifický v tom, že u žen by byl jiný, že zase se dotýkáme toho, že to je emoce a každý z nás. A když prožíváme vztek, tak je to nějak jako jedinečný vlastně v tom prožitku. Ale specifické je potom to, když ten vztek dáváme najevo, když se nějak chováme. A tam se můžeme bavit o tom, že, a výzkumy to ukazují, že opravdu třeba muži častěji jdou s tím vztekem ven a ventilují ho nějakou fyzickou formou. To znamená, že se třeba dopouští jako fyzického násilí. U žen je to třeba častěji formou třeba nějaké jako zase psychického násilí, ale nechci to tady takhle škatulkovat a nechci se toho tématu úplně dopouštět, nebo nechci se do toho tématu pouštět. Ráda bych zůstala u toho vzteku. Takže specificky si myslím, že jako není odlišnější, než třeba vztek u ženy jako jedinečný, ale možná se lišíme v tom, jak ho dáváme najevo. A často se právě asi setkáváte s otázkou, jak se liší teda vztek od mužů, u mužů a u žen. A mě by ještě zajímalo, jak se liší vztek u chlapců a mužů? Díky za tu otázku, hrozně zajímavá otázka. A
Já bych zase možná začala u toho, že i chlapci, i děti, i muži dospělí prožívají vztek, prožívají ho všichni, prožívají ho v různých intenzitách, při různých situacích. A to, co mě možná napadá, je jenom to, že čím starší jsme, tím větší škálu nějakých možností, jak svůj vztek regulovat nebo jak ho ventilovat, bychom měli mít. Neznamená to, že vždycky máme, ale když tím, že jsme starší, tím, že jako máme víc a víc vztahů kolem sebe, víc a víc zkušeností, tak tím se učíme svůj vztek nějak jako regulovat, nějak s ním pracovat a nějak ho jako ventilovat. A to si myslím, že možná muži by mohli umět líp než třeba chlapci nebo děti. Já mám dva malý syny a co byste mě doporučila jako mámě, abych, na co bych se měla soustředit, aby z nich vyrostli muži, který zvládnou ovládnat ten vztek? Já bych vás strašně chtěla poprosit, ať s nima o tom vzteku mluvíte. Ať jim neříká, nebo ono je to těžký, ale vlastně myslím si, že a to asi nefunguje ani u dětí, ani u dospělých. Možná zkuste popřemýšlet vy sami, když jste v nějakém konfliktu a hádáte se, a teď úplně jedno, jestli jste muži nebo ženy, jo, ale teď jste jako naštvaní, něco řešíte a někdo vám řekne, prosím tě, uklidni se. Já jsem úplně klidná. Jako, a nevstekej se. Nevstekej se, jako jo, to je prostě, jak kdybyste řekli, jako, no tak se teď neraduj, jo, a proč bychom si jako nemohli dopřát, když si dopřáváme radost, proč bychom si nemohli dopřát i ten vztek a pobít si s ním a nějak jako ho vlastně poznat a možná si ho i užít. Ale to, co jako máma můžete dělat, je, že ty kluky budete regulovat v tom, aby když třeba je naštvaný, tak fajn, pojďme o tom mluvit. Mluvit ti už jako nestačí, protože prostě potřebuješ to ze sebe nějak dostat. Tak se pojďme proběhnout po schodech. Nebo si pojďme spolu někde zakřičet. Jo. Ale možná jako furt pojďme vymyslet nějakou jinou variantu, než to, aby zbouchnul bráchu. A to může vlastně platit i u dospělých. Mm-hmm, jo, moc díky. Kdo je motorkář a kdo je papiňák? Motorkáři a papiňáci, to jsou, to vzniklo vlastně na základě takové techniky, kterou máme s klientama, která vlastně ukazuje různé zdroje, nebo to, co by mohlo být palivem pro vztek, u každého z nás je to něco jiného. A vlastně motorkáři a papiňáky jsme si pojmenovali takové dva neúplně zdravé způsoby zvládání vzteku. Ti motorkáři jsou lidi, a to taky zase může platit jak u mužů, tak u žen, to jsou lidi, kteří, když si představíte tu motorku a tak jako sešlápnete vlastně, a teď to tak jako vyletí ta motorka, jo, no, nastartuje, tak tohle je jeden typ, kdy vlastně se může stát, že s tím člověkem jako několikrát za den zažijete, že on tak jako rychle vyletí a pak zase dobrý a zase a takový, jako takový opravdu startovací typ, což může být někdy v té interakci pak jako náročný. A těm říkáme teda motorkáři a papiňáci jsou potom vlastně ten druhý způsob zase, když si představíte ten papinův hrnec, jak to tam tak jako bobtná, jo, teď to tam tak jako vře pod tou pokličkou a když to prostě nebudete regulovat, tak to po nějaký době bouchne. A pak už to může být jako velký průšvih, kdy prostě je to opravdu velký výbuch, jo, ale je tam to, že vlastně dlouho jsme tu emoci drželi pod tou pokličkou, dlouho jsme dělali, že to jako není, jo, nebo jsme byli sami se svou emocí, s tím svým vztekem a pak to najednou jako bouchlo a může to mít jako daleko sáhlé důsledky v různých podobách. Emoce vzteku bývá u mužů i u chlapců někdy pojmenovávaná jako taková ta povolená emoce, na rozdíl od třeba některých jiných. Jako vy máte s tím zkušenost z vaší praxe, které emoce bývají tak jako potlačený, nepovolený, zakázaný, nebo se za ně muži stydí? Jo, děkuju. Já jsem strašně ráda za to, že tady o tom můžeme mluvit, protože přesně tak to je, že vlastně vztek je něco, co a já se s tím setkávám jako stále, že v té společnosti je OK u kluků a posléze teda u mužů a právě, že tam nevěnujeme tu pozornost té regulaci a pak v některých případech to může dosáhnout vlastně toho, že se ocitáme ve vztazích, kdy v důsledku svého vzteku se muži chovají opravdu násilně, protože ten vztek
jako byl povolený, ale nebyl regulovaný vlastně, ani třeba u rodičů, ani v mém dětství. A ty emoce, které jako nejsou povolené, kterých my se v těch terapeutických programech dotýkáme, tak je samozřejmě velké téma smutku, nebreč si chlap. Tato věta je třeba můj spouštěč, si teď tak jako uvědomuji, když o tom mluvím, že mi to tak jako trošku, tak jako ten můj vztek teďka se tak jako lehce jako připomenul vlastně, když jsem to řekla na hlas. Jaký bývají, tím jste mi vlastně trochu nahrála, protože jsem se chtěla zeptat, jaký bývají nejčastější spouštěče? Tohle může být jeden z nich. Jo, tak tohle je věta. To je váš. To je věta, která je můj spouštěč. A vlastně si uvědomuji, že kromě vzteku to ve mně zbuzuje vždycky trošku lítost, když to jako slyším a když to slyším u těch našich klientů. Jo. A když to i zažíváme vlastně v té terapii, že se jako i dotýkáme těch emocí, ale vlastně nejde to, je tam nějaká ta brzda, která prostě nedovolí plakat, protože je to slabost, protože je to velké vlastně obnažení nějakého vnitřního světa. Ale ty spouštěče můžou být různé. Můžete si každý sám teď jako pro sebe třeba říct, jako co může spouštět váš vztek. Často bývá ze vztekem spojené, nebo bývají ze vztekem spojené další emoce, další stavy. Často se ze vztekem pojí bezmoc nebo frustrace. Když někomu něco říkáte 10krát, třeba svýmu dítěti a po 11. to jako nefunguje, no tak to je tak strašně bezmocné a tak strašně zoufalé, že to jako velmi rychle vlastně může spustit nějaký vztek. Ale může to být cokoliv. Opravdu, jako když si projdete svůj den, tak pro někoho je spouštěčem fronta v obchodě, pro někoho je spouštěčem dav lidí. Spouštěčem našeho vzteku taky může být jako únava, nebo když jsme třeba nemocní, nebo nevím, jak vy, ale já, když jsem hladová, tak taky jako nechci říct, že jako není radno se mnou v tu chvíli do interakce, to ne, ale jako uvědomuji si, že když mám hlad, že jsem jako podrážděnější, jo, že je dobrý si jako v tomhle se o sebe postarat vlastně o ty základní nějaké i biologické potřeby, které všechny jsou s tím propojené a můžou to jako spouštět ten náš vztek. Já jsem na vás měla nachystanou ještě otázku, jestli vnímáte nějaký rozdíl mezi hněvem a vztekem. Jestli vůbec? A pokud ano, tak jak? Já teď, a to je opravdu čistě moje, protože vím, že ty teorie jsou různé, že různí psychologové vlastně se na ty emoce dívají, jako ve výsledku všichni stejně, ale každý to pojmenováváme možná trošku jinak. Pro mě je opravdu hněv a vztek něco, co je pojem pro emoci. A když teď přemýšlím nad tím, když o tom mluvíme s klientama, tak naši klienti často jako používají slovo hněv pro nějakou menší intenzitu toho vzteku. A o vzteku už mluví třeba jako ve vyšší intenzitě. Jo? To znamená, že jako hněv je něco takového, kdy si jako brblám a jsem taková jako napruz, taková spruzela. A když jako cítím vztek, tak už je to fakt takový, jako že o tom vím, jo? Že už jsem prostě naštvaná a odsekávám a křičím třeba, jo? Nebo občas jako řeknu něco třeba z prostýho. Ale pro mě je to opravdu jako jenom označení pro emoci a vlastně možná spíš jenom rozdíl v té intenzitě. Já jsem tu otázku semka dala právě kvůli tomu, že se to i v odborné literatuře ne vždycky rozlišuje a někdo to rozlišuje na to, že hněv je ta emoce, kterou prožíváme uvnitř a že vztek je vlastně ta emoce už pak projevená skrze to třeba i chování nebo to, jak to vlastně jde vidět na tom našem těle. Já mám tady takové kartičky a u každého hosta bych poprosila, aby si jednu kartičku vytáhl. Je to takový podnětový materiál, který jsem vytvořila a jsou tam otázky, které se pojí se vztekem. Zkuste si nějakou vytáhnout a odpovědět. Tak co se děje s tvým hlasem, když jsi naštvaný? No, musím říct, že když jsem naštvaná, tak na mém hlasu byste to poznali. Protože já s mým hlasem se děje to, že je hlubší, že začne být hlubší, že začne být samozřejmě hlasitější, a potom už jako, a to už jsme víc jako u řeči, že takový jako ráznější, vlastně jako větší důraz na některá slova dávám, když jsem naštvaná.
Vlastně si říkám, že si tohle z toho uvědomění, jak to vypadá, co se děje s naším hlasem, můžeme tak jako zkusit, každý z vás se nad tím může zkusit zamyslet, protože já sama jsem se občas chytla v situaci, kdy řeknu, a já přece nejsem naštvaná, ale když se budu poslouchat, tak zjistím, že vlastně trochu jo. No. Jak vypadá ten vztek, se kterým už je lepší se na někoho obrátit? Já to vezmu teďka možná jako u nás v organizaci. Samozřejmě, když se budeme bavit o vzteku, o tom, že vám s ním jako není dobře, že třeba nemáte úplně jako tu škálu třeba toho, jak se svým vztekem pracovat, nemáte ty zdroje vlastně nebo ty ventily, tak i tohle je úplně OK, když prostě oslovíte terapeuta nebo oslovíte nějakého psychologa a s tímhle přijdete a on vám třeba pomůže vlastně si tu škálu toho, jak se svým vztekem pracovat, nějak jako rozšířit. U nás v LOMu je, nebo na nás se obrací opravdu už muži, kteří ten vztek jako nezvládají v tom slova smyslu opravdu, že jim to ničí vztahy, že jim to jako, že to ubližuje jejich dětem, že jim samotným v tom není dobře, že třeba opravdu i přišli o vztah nebo o něj přicházejí. Někteří jsou třeba v výkonu trestu nebo jsou vlastně v rámci trestního řízení se na nás obrátí, nebo jsou vlastně v péči, celá ta rodina v péči orgánu sociálně právní ochrany dítěte OSPOD. Takže to je naše klientela, která se obrací, ale samozřejmě nemusí to být o tom, že nutně každý z nás, jako když nezvládáme svůj vztek, se chováme násilně, tak to není. Každý máme tu intenzitu různou, každý máme to, jak se dokážeme chovat a jak se svým vztekem dokážeme pracovat, taky jako různý. Takže spíš je to jenom o tom, jestli vlastně si říkáte, tyjo, já svým vzteku vlastně nerozumím, oni mě všichni říkají, jako, jsi pořád naštvaná a co ti jako je a nekřič a pořád křičíš a něco. A já tomu vlastně nerozumím, tak třeba i v takový chvíli se můžu obrátit. Pro mě, za mě, proč ne? No a když vztek přeroste v násilí, tak vlastně možná tady dotkneme i témata, jako je domácí násilí, tak co se dá dělat, abych nikomu neublížila? Nebo možná by mě i zajímalo potom, jak rozlišit, kdy už se jedná o to jako destruktivní násilí, i třeba psychický. Jo, díky moc i za tuhle otázku. Když vztek přeroste v násilí, tak to neznamená, prosím vás, že by s váma bylo něco špatně, nebo že jste jako špatný. Já často slyším od svých klientů, že já jsem špatný táta, já jsem špatný partner, protože já jsem zlý. A já říkám, já myslím, že nejste, protože už jenom to, že jste tady, tak je hrozně důležité. A vlastně to, že zase prožíváme vztek, že jsme frustrovaní, protože dlouhodobě nám se v tom vztahu něco nedaří, nebo se mně nedaří něco ve výchově, je úplně v pořádku. To, co je jako špatně, je to chování, které už je násilné. A aby jsme si jako rozuměli tomu, co já vlastně vnímám jako násilné chování, tak je to jakýkoliv jako čin v situaci, kdy tím svým skutkem já tomu druhému nějak ublížím, nějak ho raním nebo ho ponížím a donutím ho, aby jednal proti své vůli, respektive aby nejednal podle své vůle. A teď jsem vám řekla jako hezkou jako definici, se kterou my pracujeme. Neříkám, že to je jediná správná, ale my s ní pracujeme. Je to vlastně od norského psychologa Péra Izdala, která za mě vlastně hrozně hezky ukazuje to, o čem my můžeme přemýšlet jako o násilném chování. Ale to, že zažíváte vztek, to, že zažíváte frustraci, to, že vás to doma štve, to, že vás prostě štvou děti, to, že jste unavený, je úplně v pořádku. Jaký techniky doporučujete mužům, kteří k vám přijdou? A který můžete vlastně i doporučit tady posluchačům? Jo, tak my máme takový úplně nejzákladnější nástroj, který máme, tak se jmenuje žebřík vzteku. Je to něco, co já používám teda taky, se přiznám. A je to taková jako 6-bodová stupnice vlastně, kdy na té jedničce se jedná o vztek, který jako vnímáme v takové té nejnižší intenzitě.
To znamená, v mém případě je to třeba jako lehká nervozita. U někoho to může být takové jako brblání, jo, takový jako nějaký jako nepokoj třeba. Šestka je potom vlastně takový ten jako největší už jako afekt, výbuch, jo, kdy často už vlastně je to o tom, že fakt třeba jako ubližuju, nebo teď mluvím zase spíš o těch našich klientech, tam to může být různý. On ten žebřík je skvělý v tom, že takhle, když já se ho pokusím vysvětlit, nevím, jestli to bude úplně pochopitelný, ale tak jako univerzální. Ale pak, když vy byste si ho zpracovali každý sám pro sebe, tak každý ho máme jinak. Každý tu stupnici máme někde jinde. Každý ten vztek prožíváme jako v jiných intenzitách. Ale ta jednička je pro každýho z vás to, taková ta nejnižší intenzita, šestka může být ta nejvyšší. Ty stupně mezi tím jsou potom jako vlastně různá škála a jde o to, že vlastně každý ten stupeň my si můžeme nějak pojmenovat, můžeme si ho pojmenovat tak, aby my jsme tomu rozuměli. Takže se používají různé citoslovce, barvy, cokoliv. To, takže takhle si to nějak můžu pojmenovat. Potom vlastně je tam sloupec, který vlastně mluví o chování, kde já se můžu zamyslet nad tím, když si projdu ten každý svůj stupeň, tak jak se v tom daném stupni jako chovám. Chování je vlastně to, co když by nás někdo natočil na kameru, tak co jako uvidí. Že přecházím po místnosti, že hážu věcma, že zatínám ruce v pěst, že třeba křičím a tak dál a tak dál. A potom vlastně ten třetí, nebo ta třetí část vlastně tady toho žebříku je něco, čemu my říkáme tělesné signály a je to o tom, že my s těmi klienty se snažíme samozřejmě prvně trošku jako učit citlivovat jako směrem ke svému tělu. A naše tělo je vlastně skvělý ukazatel taky každé emoce. A je fajn, když se nám podaří se učit jako chytat tělesné signály, které mě trošku jako ukazují, aha, teď se s tebou něco děje. Teď už jsi možná naštvaná, nebo teď už jako zuříš. A ty tělesné signály můžou být různé. Jako v mém případě, já třeba když jsem naštvaná, tak mě vždycky stěžkne tak jako oblast kolem žaludku. V těch nižších jako intencích. V těch vyšších mě jako začíná bolet hlava. A samozřejmě rychleji zdýchám, teď jako ten tep se zrychluje a tak podobně. A tohle všechno jsou vlastně tělesné signály, které nám můžou ukazovat to, jak intenzivní ten můj vztek v tu chvíli je. A tohle je základní nástroj, s kterým my pracujeme potom po celou dobu toho terapeutického programu a je to něco, co vlastně může být dostupného pro každého z nás a tím cílem je ne jako nevstekat se, ale tím cílem je vlastně jako poznat ten svůj vztek, vlastně seznámit se s ním, protože vztek jako není konstantní emoce. Vztek má jako takhle se různě prostě v průběhu dne objevuje v různých intenzitách, podle toho, jak mě je, co zrovna prožívám, jestli je to odpoledne, dopoledne, zase jsme u toho, jestli jsem najezená, nejsem, unavená a tak dál, a tak dál. Já už mám pocit, že jsem z toho tady udělala jako přednášku. Tak ne, povídejte, mě to zajímá. Já jsem právě si říkala, že se tady ještě udělám poznámku, abych se ještě zeptala právě na ten terapeutický program, jak to vypadá vlastně očima těch klientů, když k vám přijdou, jestli k vám chodí dobrovolně? Velká část našich klientů k nám chodí dobrovolně. Já jsem za to nesmírně ráda a jsem hrozně ráda, že jich je hrozně moc, že opravdu ti muži k nám přichází. Mně možná jenom napadá, protože jak Liga otevřených mužů, jak už jako zaznívá, tak vlastně tady ta organizace, jejich cílem je, nebo to heslo je vlastně zvyšovat kvalitu života mužů. Přináší do společnosti různá mužská témata a pracují především jako s muži a s mužskými tématy. Proto v naší organizaci opravdu se věnujeme převážně mužům. Samozřejmě můžou se na nás obrátit i ženy. V nějakém základním principu jim jako poradíme, ale případně nasměrujeme někam dál. Není to tak, že žen by se to netýkalo, jenom jako u nás se zaměřujeme na ty muže. A velká část z nich přichází dobrovolně. A vlastně, když přijdou, tak projdou takovým nějakým vstupním procesem, kde máme několik konzultací společných. Já se jich ptám, jak to vypadá, když jste naštvaní, co vás sem přivedlo. Vlastně důležité pro nás je, aby měl ten muž aspoň minimální náhled na to, že jako jo, já s tím stekem vlastně mám asi problém, aby trošku si uvědomoval to, že ten vztek jako je OK, ale že to chování už jako je třeba za hranou.
A potom můžou buď pokračovat jako v individuální terapii, anebo můžou jít do skupinového terapeutického programu, který vlastně trvá asi téměř 4 měsíce každý týden, takové jako setkání mužské skupině a vlastně otvíráme nejrůznější témata, která se týkají vzteku. Učíme se s ním pracovat, učíme se ho poznávat, rozlišujeme právě to, co to je jako emoce, co je to chování, že ta emoce je OK, že s tím jsou spojené další emoce, že vlastně i já ty emoce prožívám, jo? Že snažíme se rozšiřovat tu škálu těch emocí, které jako já jako klient chytám a učíme se s nimi pracovat a tak podobně. Ještě se chci zeptat, když mám proti sobě někoho, kdo prožívá vztek a už to začíná gradovat a je to teďka v takové fázi, my jsme se teď totiž hodně bavili o tom, co já, když prožívám vztek. Co když mám naproti sobě někoho, kdo ho prožívá a já už začínám mít strach? Co můžu udělat? Jak mu můžu pomoct to zregulovat a nezhoršit to? Já... Jako určitě může pomoct to, že tu jeho emoci uznám. Že řeknu, hele, já teď jako vidím, že jsi jako naštvaný, nebo co se to děje s tebou vlastně, jo? Jsi naštvaný. A myslím si, že je fajn, pokud je to třeba partnerský vztah, tak jako říct, já se tě teď bojím. Já se fakt jako bojím, když na mě křičíš, je mě to nepříjemné a necítím se teď jako dobře. A můžeme se vlastně v tom vztahu bavit o tom, jako ty na mě křičíš, já se bojím, ty to potřebuješ nějak ventilovat. Pojďme zkusit vymyslet, jako, jak to budeme ty situace řešit, aby to pro nás, pro oba bylo OK. Aby ty jsi mohl vyventilovat svůj vztek, ale aby se to netýkalo, nebo aby to nešlo jako do mě, protože já už se tě bojím. Když je to na ulici, tam bych vám radila, tak utíkejte. Jako, tam asi bych do interakcí moc nešla. Ale můžete to zkusit. Jo, díky. Já vlastně jako asi to vnímám jako dost podobně, no, že v tom partnerském vztahu, že často se to stane, že to jako kdyby sklouzne k takovému potom sebeobhajování, ale vždyť já přece za to nemůžu a pak vlastně sklouzne k tomuhle, přitom ta cesta, o které mluvíte, by nás možná z toho vyvedla líp. Mně k tomu napadá jenom jedna taková myšlenka, že vlastně možná taky zkuste popřemýšlet nad tím a možná přijdete na to, že v těch partnerských vztazích jako velká část konfliktů jsou jako banality. Typu jako, že nádobí není v myčce, ale je ve dřezu a je to už po 1068 a není vynešený koš a tak dál a tak dál. A samozřejmě někdy se opravdu jako pohádáme kvůli důležitým věcem, organizačním a podobně. Ale velká část vlastně těch našich konfliktů jsou banality a možná, když se nám jako podaří jako být tam s tou myšlenkou, že jako cílem v konfliktu a v hádce jako není mít tu pravdu, ale neublížit tomu druhému, tak možná nás to může vést jako k tomu, že budeme se snažit společně vzájemně nějak líp jako komunikovat s nějakým větším respektem. Ale ne vždy to jde. Někdy je ta emoce prostě rychlejší, než vůbec tady to všechno, co si uvědomím. Někdy mě ten vztek pohltí a já zvolím ten mechanismus, který je pro mě známý a bezpečný, že třeba začnu křičet. A pak je dobrý jako si to uvědomit a říct, hele, já se omlouvám, ujelo mě to, pojďme se pobavit o tom, jak to příště udělat jinak, anebo si říct, OK, fajn, tak já to možná nezvládám, tak já zkusím zavolat tady do ligy, nebo zkusím zavolat svýmu terapeutovi, nebo někomu, komukoliv jinému, co s tím můžu dělat, aby ty ses mě třeba nebál nebo nebála. Jo, a vlastně bych to doplnila v to, co tady ještě by mohlo zaznít, že ten vztek vlastně, to když ho projevíme, tak nám přináší úlevu. Akorát by to nemělo být na úkor toho, že ublížíme někomu dalšímu. Já bych to líp neřekla, děkuju. Ještě vlastně mám takovou otázku, kterou možná dostáváte často, ale jak vás vnímají muži jako ženu v lize otevřených mužů? Jo, děkuju. Mí klienti nebo klienti, kteří k nám přichází, tak často, někteří se na to ptají, jak je to jako možné, tak jim to vysvětluju vlastně, jak to funguje. Někteří jsou za to rádi naopak, protože je to pro ně nějak jako příjemnější a bezpečnější. Někteří tak jako nervózní ze začátku, ale vlastně mým cílem tam není je soudit, mým cílem tam není jim říkat, tohle děláte dobře nebo špatně. Mým cílem je jim říct, hleďte, je to, že jste na
naštvaný je naprosto v pořádku. Já jsem tady od toho, že vám můžu pomoct se s tím vztekem naučit pracovat. Takže a v těch skupinách vlastně tak oni občas jako říkají, že vlastně, že jsou rádi. My jsme ve skupinách dva terapeuti, někdy to bývají teda dva muži a někdy jsme tam v tandemu muž a žena. A tam je to fajn vlastně zase jako, když já tam můžu, když chtějí, tak říkám třeba tak, jak to vnímám já jako žena, nejsem tam za hlas všech žen, ale jenom sama za sebe. A jinak mý kolegové, jak mě vnímají, já doufám, že dobře. Já je vnímám skvěle, mě se s nima pracuje krásně. A to mě dovádí k poslední otázce. Vy tady máte stánek, už jste zmínila, že je tamhle na kraji. A co tam lidi můžou najít u vás ve stánku? Můžete tam najít naši kolegyni Kristýnu, která má přehled o všech možných programech, přednáškách, workshopech, které děláme a které nás čekají. Můžete tam najít příručku, kterou napsali mý dva báječní kolegové, jmenuje se právě Motorkáři a papiňáci a mluví vlastně o těch základních jako technikách, jak zvládat svůj vztek, mluví vlastně o tématu násilí jako takovém, takže pokud by vás to někoho zajímalo, ty příručky jsou tam k dispozici, jsou k rozebrání, jsou tam kontakty. A v nějaké podobě tam budete moct najít i mě v průběhu odpoledne, pak teda si odběhnu, pak se vrátím, takže já tam budu. Mm-hmm. Tak jo, moc díky, že jste byla dnešním hostem a že jste se tady podělila o všechny ty věci z praxe a že jste povídala o vzteku. Já děkuju za pozvání a přeju vám hezkou neděli.